Střední škola živnostenská Sokolov, příspěvková organizace, patří s více než 600 žáky k největším školám v Karlovarském kraji. Nabízí jednu z nejširších nabídek studijních a učebních oborů. Teoretická výuka probíhá v Sokolově ve dvou budovách, v Žákovské ulici a v ulici Komenského. Odborný výcvik se v Sokolově vyučuje hned na třech odloučených pracovištích a také v nedalekém Kinčperku nad Ohří a v Kraslicích. Čtyřleté maturitní studijní obory na střední živnostenské škole jsou knihovnické a informační systémy a služby a obor kosmetička. Absolventi jsou připraveni pro práci v knihovnách, informačních centrech či třeba v galeriích a státní správě. Kosmetičky se pak uplatní v kosmetických salonech a také coby pedikérky a manikérky. Studentky mají pro výuku k dispozici moderně vybavený kosmetický salon. Tříleté učební obory s výučním listem kuchař, číšník-servírka a kuchař-číšník mají odborný výcvik především ve vlastních prostorách školních jídelen v Sokolově, Kinčperku nad Ohří a v Kraslicích. Žáci z vyšších ročníků pak navštěvují praktické vyučování i v hotelích, restauracích, v obchodních řetězcích a dalších provozech soukromého sektoru. Zúčastnit se mohou odborných stáží v Německu a Itálii. V oboru kadeřník se žáci pravidelně zúčastňují školení, odborných soutěží, seminářů a zkoušek. Seznamují se s širokou paletou kosmetických značek a k dispozici mají v Sokolově svůj vlastní moderní kadeřnický salon. Výuka oboru cukrář-pekař je založena na překlopení vědomostí získaných v teorii do konkrétní praxe. Kulinářské umění je zde vyučováno i pomocí moderních technologií. Aranžéři se naučí nejen klasické techniky aranžování a výrobu reklamních propagačních materiálů, ale také práci s počítačem. Žáci ovládnou základy počítačové grafiky v grafickém programu Corel. Naučí se ovládat skenery, řezací plotry nebo práci se samolepicími tapetami. Absolventi oborů zpracování dřeva a truhlář jsou dnes na trhu velmi žádanými. Ovládají základní odborné práce při výrobě nábytku, bytového zařízení a stavebně truhlářských výrobků. Studenti z řad chlapců a dívek mohou využívat počítačově vybavené učebny školy. Absolventi tříletých učebních oborů s výučním listem si mohou na střední živnostenské škole Sokolov dodělat maturitu, a to v oborech podnikání a vlasová kosmetika. Absolventi oboru podnikání získají znalosti potřebné pro založení a vedení vlastní firmy, základy účetnictví, znalosti z oblasti marketingu a elektronické komunikace. Ve výuce s pomocí tzv. Fiktivní firmy jsou absolventi seznamováni s konkrétními ekonomickými a obchodními situacemi. Tento obor se těší velkému zájmu a škola získala mnoho ocenění na soutěžích celorepublikové úrovně. Absolvent oboru vlasová kosmetika umí pečovat o vlasy, pleť, zná nové formy barvení a odbarvování a také složení kadeřnických a kosmetických přípravků. Kromě základních kadeřnických úkonů ovládá složité večerní a společenské účesy. Škola v Sokolově nabízí také dvouleté učební obory, a to práce ve stravování a pekařské práce, uplatnění, pekárny, obchodní centra či vlastní podnikání. Živnostenská škola provozuje tři jídelny veřejného stravování, a to v Sokolově, Kinčperku a Kraslicích. Součástí školy je také domov mládeže, který disponuje 69 lůžky a zajišťuje mimoškolní výchovu, ubytování a celodenní stravování žáků. K dispozici mají žáci dvě kuchyňky, společenské místnosti, počítače a stolní tenis. Na konci každého studia skládají žáci maturitní nebo závěrečné učňovské zkoušky. Úspěšní absolventi střední školy živnostenské Sokolov jsou dobře připraveni do moderních firem, gastronomických provozů či k dalšímu vzdělávání.